Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z u dalšího dílu z This War of Mine. Přišla Káťa, vypadá úplně zdrbaně a opět jsme byli přepadeni. A Bruno má opravdu ošklivá zranění a je to vážné. Přišli jsme o zeleninu, maso, vodu, je to prostě totálně váhy všechno. Káťa přinesla nějaký materiály, komponenty a tohle. Káťa je velice hladová, což je docela problém, protože my jsme bez jídla. Hladové je i Pavle, Bruno, Anton, který je ještě unavený, nemocný, smutný. Tohle začíná být hodně špatný, ale... Tohle začíná být hodně špatný, já začínám trošku panikařit, protože opravdu netuším, co s tím mám dělat. A začíná být i zima. Dobrý, tak... Hele, Antone Pavloviči Čechové, jak to vypadá s jídlem? Ty jsi matematik, tak to je nám úplně, ale úplně k ničemu. My jsme bez vody, úplně totálně bez vody. A ne, palivo. Jedno dřevo nám chybí, nějaký upgrade, ty bláho. Ne, prostě musíme udělat palivo. To prostě upgradey jsou úplně asi k ničemu. Takže hele, kdo je tady? To je Bruno, no, ten nám nepomůže. Nemůžeš jít zatopit teda? Tahle holčina je na tom špatně, tenhle hladový jde. Hele, jídlo, nic, samozřejmě, že nic, proč by nějaký jídlo se nám tady ulovilo. Anton isn't going to pull through, což znamená, jakože Anton, jakože není úplně, jakože OK. Ale uděláme filtr, musíme udělat. A tu barikádu nějakou... Ne, barikády už nemůžeme, teď jsem to říkal, že jsme to všechno zabarikádovali. Všechno je to zabarikádovaný a přesto nás přepadají, což je naprosto úplně výborný teda. Co jsou léky? Léky... Kdo tam zase je? Děti. Skvělý. Děcka chtějí určitě... nějaký léky, na to mám kašlu. Teď tady umíráme, hele, máme 18 stupňů Celsia, tak to je paráda. Antone. Hele, ty nám udělej vodu. Kam jdeš, Antone? Ty nikam nechoď. My jsme chtěli tohle. Hele, to můžeme, tak to uděláme, super, já chci aspoň vidět, co tam je za možnosti, protože kašlu na to, tohle už nedopadne dobře, tohle dopadne hodně blbě. Pavle, jdi se podívat, co ty děcka chtějí. No jasně, já jsem vás slyšel, co chceš? Jde o naši matku, nenašli jsme pro ní léky a teď je velmi, velmi nemocná. Musíte jít do nemocnice, prosím. Dej mi chvilku, protože jí vezme Anton. Anton je totálně úplně k ničemu. I když možná, jestli náhodou Anton nemá nějaký bonusy na to, počkej, no tak na to se podíváme, protože třeba má Anton nějaký bonusy, jakože to je levnější s tímto stavění dělancích věcí. Ale mrknem se prvé na to, co Pavle? Pavle, tak když bude Pavle chtít postavit heat lamp, tak to stojí 4 tyhle, co to je, elektronické součástky. Když to bude chtít postavit Anton, tak to stojí taky 4. A zrovna, no, tak je to matematik, není to vědec, no, nebo není to stavař. No. Hele, mixér. A střelný prach můžeme. Co je tohle z toho?
destilační kolona. To už je pořádná destilační kolona, ale co dál můžeme? Aha, dveře nějaké, no, vystužené, pořádné, no, to je jasný. Čtyři tyhle ty součástky potřebujeme, no, tak nenechal jsem nějaký na nějakém staveništi nebo v tom skvotu. Dobře, ještě si teda kouknu na Antonella. Ne, on má míň, že jo, míň má, třeba sporák, 11-13 potřebuju a Pavle... 11-13. Ne, nemá, tak dobře. Ale, takže Antone, jdi s těma děckama. Katě asi zemře hlady. Já nevím, nemáme co jíst, takže... Ale, si můžeme promluvit. Jasně, běžte. Anton šel do nemocnice, odníst jejich matku. Stejně z toho nic nebude. Jo, on se bojí o Antona, jakože... Co dělají? Že v tom nejsi sám. Aha. Jo, já jenom... nemyslím si, že to zvládnem. No, to si taky nemyslím, že to zvládneme. jestli to zvládneme, musíme si, abychom to zvládli, musíme si navzájem pomáhat. Jasný? Jo, jasný. To znamená, že tě budeme potřebovat, Bruno. Je, takže oni potřebují takovýhle pokec. Promiň, máš pravdu. Jo, takhle. Pokusím se... dát zase dohromady. Aha. Aha. A tak Pavle je evidentně vůdce naší skupiny. To je jasný. Proč se všichni obávají o Antona? Nejvíc v háji je Kaťa a Bruno. Anton je na tom ještě úplně je na tom v pohodě. Dobrý. Tak jo, hledáme end day, protože to nikam nevede tohle z toho a Pavle bude jako vždycky scavengeovat, vy dva se jděte vyspat, protože jste marný a pojďme do nemocnice asi. Nějaké jídlo, nějaké materiály, hele, kde je nějak hodně jídla? Tady vůbec, tady je hodně jídla. Ale to chce obchodování, tady je hodně jídla. No jo, jenže to je ten problém, že my nemáme furt tu pilu, že jo? Protože jsem upgradeul tu... Jop. Upgradeul jsem trošku jiný stůl, než jsem možná měl. Tady je obrovské množství jídla, tady jsme nebyli teda, jo. Pojďme se tam podívat. Proč ne? Stejně jak to začíná být trošku špatný, tak... Hele, vezme si kudlu. Kdyby náhodou něco. Ale prej jsou tam dobře vyzbrojení, takže to nám asi nějak extra jakože nepomůže. No to víš, že jsou pravdivý, protože už tady jsou kroky hnedka na začátku. Hnedka na začátku to nemohli počkat chvilku. Jídlo, čistý alkohol a moonshine, super. A tak aspoň konzerva jídla. Hele, táhni, ty bla... Ten má pistol. To jsem viděl, že má pistol. Tenhle parchant... Kam jdeš, parchante? Hele, oni odešli, dobrý. Tady se můžu schovat, myslím, že jasně. Tady tímhle se můžu prohrabat. Necháme otevřený, co půjde. Berem všechno zatím. A nahoře dá se něco vzít? Nedá, tam je schovka jenom. Dobrý. Ale on jde zase sem, rychle se schovej. To je ten s tou zbraní. To je ten parchan s tou zbraní. Kam jdeš? Doufám, že jde pryč.
A on jde zkontrolovat, proč jsou otevřený dveře. Aha, se zavřel a zase si otevřel. Jdi nahoru, jdi nahoru. Jo, to je dobrý, to je krásný, tam si hezky. Jdi. Jenže on to zase obejde, že jo, celý. To je ten problém. Tady by na mě mohl vidět, kdybych vylezl teďka. Jo, on má přesně tu, on má přesně naplánovanou tu trasu, zase klasika. Co kdybychom si vzali ten nůž? A tím na to kašlu. Já nechci vidět ještě, když tam furt stojí, že on určitě dřív, než se rozejde, tak přijde tady ten druhý Yoda. Že on mě uvidí tady, to je jasný, to je vidět. Je totálně v háji tohle. A, už se rozešel. Super. Tady nikdo není. Kam jde ale? On jde sem a půjde zase dolů, ne asi. Tady bychom mohli jít nahoru. Za předpokladu, že tam nikdo není. Tady vypadá, že nikdo není. Tady by mohlo něco být. Jo, jedna elektronka, dobrý. Tady by něco. Ne. Soráč. Ne, možná bych se mohl schovat. Co? Viděl mě? Nebo mě neviděl? Viděl mě, nebo mě neviděl? Neviděl, byl jsem jako přízrak. Schovej si tu zbraň. On chlastá, aha. On je pěkný, bo chlastá. Mám ještě trochu čas, tak nevím. Myslím, že bych tady ještě zůstal. Vypadá to, že mě jak si jako neviděl. Není snadný získat v těchto dnech vodu. No, to není. Myslím, že ji získáváte od nás, vy parchanti. Jo, bych se nadechat čerstvýho vzduchu, to myslím, že ti rozhodně prospěje. Ale ne, tudy má, tam tudy má. Tady se chci vrátit ještě, jsem se chci. Čup, mazej. Dobrý. Tak, rychle jdeme. Jdeme. Neříkej, že jde nahoru. Čup, panem. Dělej, Pavle, dělej. Tohle to musíš vybrat. Tohle musíš vybrat, tam něco bude. A možná i dál sem. Nahoru asi ne, tady nějaký parchant. A tam by to bylo super, tam je skříň. Ale dřevo, spousta dřeva. Co tady necháme? Tohle tady necháme. Tak. A tamhle parchant s puškou a tam je lednice. Ten parchant jdeš někam vedle. Jo, jde vedle. Zůstaň tam. Dělej, stůj tam. Nikam nechoď. Dělej. Jídlo. Tohle chci. Víc toho vzít nemůžu. Tak, rychle pryč. Ne, on někdo jde. Rychle pryč, Pavle. Ne, ještě za tě vystřelí. Úspěch. Tak jo, 18. den, myslím, že bude začínat. Tak snad nás zase nikdo nevybral na 18. den. To jsme přežili díl, než jsem myslel. Ale myslím, že ne tak dlouho, jak bychom mohli. Ale wow. Je to super, teda. Dobrý, nikdo nás nevybral. Bruno má stále těžká zranění. Káťa už se cítí líp, ale jo. Káťa už se cítí líp, ale pořád na ní musíme na ní dohlížet, no, aby neudělala asi nějakou kravinu. No, ale pro tohle video asi to bude všechno. Už to je 15 minut, takže
pro tenhle díl se s vámi rozloučím. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z This War of Mine, kde se snažíme teda přežít zuby nechty, ale získali jsme nějaké jídlo, tak snad to bude zase na chvilku v pohodě. Tak jo, já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.